Zdravím všechny lidičky, kteří sledují toto video. Tady je Alex dnes u nové hry The Sims 4. Všiml jsem si, že vás South Park moc nebaví, tak jsem si řekl, že ho asi hrát ani nebudu a že se pustím do simíků. Mám tam plno datadisků, takže uvidíte sami. Dneska si uděláme nějakýho panáčka, možná mladýho dospělého bych to viděl. A určitě si teda uděláme chlapíka. Ježíš, takový fousáček. Ty jo, takový free, hodovka, ženská kluze, tak to určitě mu dávat nebude. Tvrďák, To asi ne. Tak asi dáme, ale to ne, to vypadá divně. Vůbec. Dáme tu pohodovou, no, ale... Budíš, uděláme z něj mladýho dospělýho, a co umí tohle, to vůbec netuším teda. Co to je, svřelý, čistý, rytmický, melodický, sladký, ježiši. Sebev di hob, pardon ni ve. Jaha, to je hlas. Huistým, čobe, Mr. Glorb, šlov pa. Co je tohle? To úprava vztahu, to nic. Zdravím, jmenuji se. Mu dám teda jméno Alex a příjmení necháme vygenerovat. Tak, no ne, pradělák určitě ne. Alex nápravník. Alex. Alex Slováček, ty brďo. Hele, bude to určitě Alexinek, jo, to bude ono. Bude ono, tadyhle jsou ještě mužský, preferovat obročení, Ježíš Maria, to určitě nebudem preferovat dámský, cože, tento simík bude moc otěhotnět, vidíte, je to chlap, to asi ne, může tato osoba používat toaletu, jest to je, no jistě, že může, je to chlap, co byste od něj nechtěli, chudáka. Tak jo, co tu máme? Vyberte si aspirace. Bohatství, kreativita, oblíbenost určitě ne. No, rodina, to určitě taky radši ne. Vzdělání, usedlost. To asi ne. Láska, kreativita. No. Já nevím. Nekalost to radši určitě ne, oblíbenost taky ne. Kreativita, nebo sport. A nebo příroda. Co umí příroda? Bonusové vlastnosti zbrojatel, políbený muzou a dobrý metabolismus. Já dám toho přírodu. Botanik na volné noze, kurátor. Zálesák, rybářské eso, zajímavé. Že já bych chtěl bydlet v bytě, to asi není úplně ideální, tak co máme v kreativitě? Hudební genius, autor bestsellerů, sport, kulturista, no to je klasika. Oblíbenost, nejlepší kámoš na světě, veselá kopa, ale v salonu, vzdělání. Sečteli kutil počítačový kouzelník, hele, já dám vzdělání. Tak jo, vyberte vlastnosti. Geniální, sebejistý, tvořivý. Zasmušilý, tak dáme tvořivýho. Aha, on tady ještě víc vlastností. Tak jo. Gurmán, geek. Jasně, geek. Geek, ten to má jasný. A co tu má dál? Klubař. Nestálý společenský žádlivec. Určitě radši ne. Samotář. Dobrák. Borec. Hustý borec. No. Mater. A nechci být materialista. Línej. Kleptoman. Pořádný vegetarián, ježiši, taneční borec, snob, dětinský, hustý, ambiciozní. No je, tu třetí ještě chce, ale nevím co. Jo, tady toho je tolik, to není možný. Nesnáším, že si určitě nechci borci a borkyně.
Pokud jsem mezi svými, já, tak to asi ne. Gurmán, milovník umění, milovník hudby, knihomol, perfekcionista. Truhlík, ty jsme vyhraví, tak jo, dáme truhlíka, no. Tak, tak jo, a kde se mění vzhled, hele, synku, synku. To máme osobnost. To už jsme měli, to už není úplně ono. Já bych chtěl změnit. Takhle. Tože jako, sorry, ale červený vlasy fakt mít nebudeš, ochu. Červený vlasy fakt ne. Tak jo, tak ti dáme něco. Žuši. Vlasy, vlasy. Tvář. To je, máme nějakou asi baru, že jo? Tak to... Nějaký takovej rozumně bílej. Co je tohle? Ježiši, to jsou nějaký ty přednastavený rysy. No tak to asi ne. To se mi líbilo nejvíc to, co měl původně, chudák. O, tak dáme něco takovýho dlen. Trochu ještě zesvětlíme vady na kráse. Pihy. Tvar obličeje a barva pleti, jo, aha, tak to jo. Však ti nejradši vypnu ty fousy nejdřív, počkej, tak ti nejdřív vypnem fousy. Takže fousáč, asi možná budeš fousáč, ochu, ale... Ale zatím ne. Dobře, plešoun vypadá divně, jak ti dám nějaký vlasy pro začátek a nějakou rozumnou barvu vlasů, jako sorry, ale... blondiáčka, nevím, jestli chci úplně blondiáčka. Co pak je tohle? No, takový napůl šedivej, ježiši, takový crazy barvy. Hele, dáme tuhle, nebo tuhle. No, co tu má dál? Zrzek, jo. Zrzka dělat z něj fakt nebudeme, uděláme jakouhle nějakou klasiku. A nějaký hezký vlasy by tu nebyly. Houha. No, to teda asi afro ne. Hele, tohle to by docela šlo, si říkám, takový obič ústři, teda ten účes. Takový obič účes. A nějakou tu tvář mu tam musím hodit, jo, tak to tam ta skoro byla asi nejlepší, si říkám, ale... Jo, asi bude tohle ta trošku, to vypadá už zase trošku do Číny. Ne, udělám tohle tu tvář, tyhle ty vlasy. Středně dlouhé, jo, takhle. To se dá i vytřídit, ale to je jedno, to je jedno. Účesy pánské, účel, ty kráso. Do vody, cože? Zobrazit položky, ty brďo, to je trošku hard. To je trošku těžké. No to je jedno, nějaký fous bych mu dal, lehkej. No, tak klidně možná i tak, něco takovýho, no, přesně. No ty, takový Wolverine, tohle to asi Wolverina z něj dělat nebudu. No a ještě tohle to, hele, on se dá změnit ty nos, ty kráso, no tak to jo. Ježiši, ty se dá změnit chlape celý. Tvar hlavy. No, tak trošku na dvočnicový oblouky ti klidně dám, ale lícáky, ušiská. No. By možná šlo, to by možná šlo. Co ti jde ještě změnit takhle? Krk. Ne, to už jsou oblečky, tak to nechci oblečky. Ale já tady mám ještě nějaký... Like pirate! To asi ne. Síla tě provázej, tak to jo. Takový free, ten nevypadá špatně. Ten se mi docela líbí, tenhle ten klobouček, nebo něco takovýho dlen. Se mi líbil asi víc ten slamák, obič, tohle to ne. To je takový ošklivý, ale tenhle ten, no. Tenhle má nějaký barevný kombinačky, jo. Škoda, ten původní asi nejhezčí. A mu dám slamák pro začátek. Tak jo, pokrývky hlavy, brýle. Tady mají pěkně hnusný brýle teda. A třetí zek asi ne, spíš ne, na ušnici určitě ne.
Make-up určitě ne, tak to fakt ne, hele. To jako fakt ne, sorry chlape, make-up nebude. Ne, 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 make-up fakt, ne, ne, zapomeň. Celkový outfit. Já si nám ty outfity, jej. Jednou ještě v posteli, jaký dobrý, drsná kůže, no, no, no. Nic moc, nic moc. Počká, tam byl nějaký takovej, hele, počkat, počkat. Ne, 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 mě se tam jeden docela líbil, co jsem zahlí teďkaž, takový ten. Aha, aha, tak to asi, asi nebude úplně ono, vypadá dost, teda, hem. Ježiši, to asi určitě ne. No, vypadá co jako fišák, kochu, jako fišák, to možná ti dáme. No, no, no. Je takhle, tohle to je ten denní outfit, jej, tyjo, tohle to bych spíš viděl do práce, hochu, ale... Na doma bych chtěl něco trošku pohodlnějšího, no, třeba Boba Fett nebo Darth Maul nebo Luke Skywalker, jo, jo. Švak, ježiši. Kontor care, akorát teda to tričko se mi moc nelíbí. Bundy a sáčka. Mikč, nějakou mikču. No, takovýho něco na pohodu, ne? Takový trošku pohodář. No, to je super. Možná modrá je dobrá. Co ty kalhoty? Jo, tak takovýhle určitě nechceš, Jochu. Takovýhle určitě nechceš. Jeans nějaký, no, dobrý, tak tohle to asi nebude ono. To tam ty nebyly úplně nejhorší, si říkám. A otázka, který to byly? Hele, tak světlejší trošku. No. A ty jo, jsi nějak při těle, Jochu, nejsiš trochu při těle. Fibna. Oh, hej. No, trošku tě zubne, trošku tě namakáme, tyjo. Ty jsi byl docela špekounek, to jsem si vůbec předtím nevšiml, to ti teda řeknu. A to nechcem, špekounka, hele. To nevypadá jako úplně nejhorší, akorát bych tomu chtěl teda nějakou tu... Jo, boty asi nejsou to úplně pravý teďka, co máš na nohou, to je pravda. Ale něco takovýho tam se mi docela i líbí, nějaký ty doplňky, co tam máme za doplňky, nějaký prstýnek, susky, no jo, klasika. Hele, oni nejsou sice vidět, ale fusky jsou důležitý. A chtěl ještě čepku, proč nemá čepku, hele tělo. Něco rozumného. Aha. No dobrý, něco takového klasického mu nechám. Tetování dávat nebudem. Jo, to nevypadá úplně marně. Akorát teda na tu hlavu ti vrátíme čepici, co ty na to? Takový kníkík. Tak jo. Čepice by asi šla. OK, OK. Tak jo, něco, nějaký společenský, tak tomu dáme nějaký celkový určitě. To se mi nechce úplně vymýšlet. Nějaký, ježiši, noble roucho, sofistikovaný vzdělání. Nahoď oblek, sujta, dáme nahoď oblek asi, ale... super, to vypadá docela dobrož. A nějaký doplněk k tomu tady je, něco hezkýho, nějaký prsten třeba. Jo, rukavice, ruka. Takový vůbec noblík, chápík. Děláme z ní bílý rukavice, to jsou asi společenský, že jo, formální, no jasný, tak to bych mu možná i nechal. Kravata docela hezká, co tam máme sportovního? Sportovní celkovej. No, ježiši, to bylo hrozný. OK, to asi tady to je nejlepší. You bow.
žádný krasavec, ochu, žádný krasavec, co ti budu povídat, jo, co se týče toho sportovního outfitu. To nic moc. Durfna. A jo, jaký nám tohle, něco nočního. Hele, píže, to je pohoda. Wow, rain. Party. Party hard. Tak co ti dáme za párťák? Metrosexuál, jo, švihák lázeňský. No, jako je docela cool, ne? Ještě bych ti mohl hodit k tomu fusky, ale tohle to je takový obuv na obsahové ponožky, nebo něco takovýho, že jo? No jasný, tak tady k tomu jsou potřeba fusky pořádný. Nějaký crazy trošku. Jo, to je vončo. No, barva kalhot, to by mohla být trošku možná jiná, ale nechám to být. No tak plavečky, co tu máš za plavečky, ty tady mají celkový outfit plavecký, to je fakt náročný, koukám dělat celkový plavecký outfit. Ježiši, co to je? No počkej, ale to není úplně marný, ten šátek na hlavě, to by asi šlo. Tak jo. No koukám, těch outfitů jde asi udělat i víc. Nějaký boty tam máš. Nemají boty žádný, hele mese. Co vůbec máš na spaní za boty? Ty nemají boty na spaní, stejď se uchu. Králičci, super. Nějaký důchodky. Hele, tadyhle ty důchodky červený bych mohl hrát, jasný. Hele, to nevypadá tak špatně. Spodní díl. Aha. No to je jedno, co nosíš ze spodňáry, hele. Do toho ti asi líst nebudu. Tak jo, tohle to by byl asi náš Alexinek. Takový hrásný jméno. Tak jo, ten vypadá docela i slušně. Dobrý, nevypadá to vůbec zlé. Myslím si, že to je asi snad všechno, není to všechno. Myslím, že jo, je to tvořivý geek. A truhlíček, no jo, no, takovej truhlíček, znáte to, učenlivý počítačový mák. Asi z ní uděláme nějakýho lehkýho ajťáka. Tak jo. Tak. Aha. Dobrý, takže máme naši první rodinku. Prvního človíčka a ženskou nabalíme nějakou ve světě pěkně. Pěkně postaru na to půjdem. Teďka si musíme vybrat svět. No jo, tak co tu máme? Pardon. Kouknem do sen něčeho. Trh s kořením. Byty k dispozici 2 ze 3. No jo. Já myslím, že na to, kam Alex se nastěhujeme, se podíváme příště. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, na viděnou příště.